Brzeziony, jste tady! DJ Spikes! Ryža! Začíná rýže! Obrovský nasazení z obou stran. A já jsem zvědavej, jak rozhodne naše porota. Tak, kdo si myslí, že by měl vyhrát? Agi? A kdo tady fandí rýže? Porota, 3, 2, 1, teď! A je to rýže! A velký potlesk pro Agis! Blackfish.